No? Michale, a ty za ním, pojď. Skáčej. Skáčej. To se nedá ani vysvětlit. Na to jsem se stál po tyči. On to neskočí. Neskočím? Ale to nejde, já Skoč to, budu říkat všude, že seš to ty. Ukáž mi to. Skáčej. Náruba, že si dělal frajera, ne? Ať přeskočí vzít. Do toho skáču. Máš mě?